Pan Odvárka je tady, je, zdravím vás, vítám vás, podíváme se, co se děje. Tohle se dívejte, to je určitá zvláštní chlapská nemohoucnost, jak ten chlap není schopný dát ten kufr do toho zavazadlového prostoru v letadle. Ne, že bych se chtěl vytahovat, já mám podobný záchvaty debility, ale prostě takhle to tam fakt nejde. A teď stačí málo, podívejte, přijde letuška. A s úžasem si ho prohlíží, toho chlapa, a vysvětlí mu, že stačí kufr malinko, a tady už se žena posmívá. Tohle, toto je centrální moderátor lidstva, pan Soukup, on říká, že ho nemám rád, já ho mám rád, já ho spíš obdivuju a žasnu nad tím, kolik toho zvládne. Tak, další. Tohle taky dobrý, to je papoušek, který se vrátil britskému vlastníkovi po několika letech ze Španělska a bohužel mluví španělsky. Teda vrátil se mu, ale mluví španělsky. Jockey po pádu z koně zemřel, už ale zpátky v sedle a chce vítězit. To bych řekl, že je taková česká novinařina standardní. Zraněný houbař měl v krvi 8,83 promile, přátelé. Pil jsem jen pivo, tvrdil. To je skutečně obdivuhodný člověk z Krnova, jak jsem zjistil. A rád bych ho uvítal tady. Na tohle se prosím vás podívejte. Video s uličkou pro sanitku se stalo hitem proto, že lidi to skutečně začali dodržovat. Je to pár dní, co to vlastně vyšlo jako vyhláška a zároveň na to upozornil. Podívejte se, jak my dodržujeme teďko tu uličku, když záchranáři jedou k nehodě, protože to je video od nich. Musím vám říct, byl jsem z toho pohnutý a jsem na to hrdý. Jak rychle jsme to přijali za svý a jak dobře to umíme, když chceme. My to asi umíme hodně, když chceme. Podívejte na to. Krásný. Je to asi 20 minut jenom ta cesta. Tak. To by bylo všechno.